Takže zdravím všechny, nevidíme zpátky u dalšího dílu. Ahoj, sousedé, mimochodem, díky za všechny lajky u minulého dílu. Dáme 20 000 lajků, hashtag nouselo. Samozřejmě jdeme teďka zpátky do hry. A sousedé, ty jsi mě tak strašně chyběl poslední dobou. Říkal jsem ti, no bylo mi smutno. Já jsem normálně včera o tom stíl, jak jsem si normálně s tebou pokecal, pozval jsem tě na kávičku. To znělo možná trochu divně, to takhle nemělo vyznít. Ještě abych se vrátil k tomu, jak titulu mám vyhrát. Spoustu z vás mi psalo nějaký věci, které bych měl udělat. Jednak musím zapnout jeden generátor, musím jeden generátor vypnout. Jsou tady prý i nějaký minihry, které musím dodělat. A je tady více způsobů, jak ukončit tady tuhle hru. Dneska zkusíme ten nejlepší způsob, kde jenom pouze seženeme tu kartu a zkusíme tu hru vyhrát. Když tak později, jestli se vám to bude líbit, jestli budete chtít víc, tak samozřejmě můžeme dodělat i ostatní způsoby. Já nevím, jestli se mě to povede dneska dohrát, ale díval jsem se, co všechno musím udělat. Musím tady tenhle generátor dole zapnout. A tam nahoře je úplně jeden generátor, kterýho jsem si já nevšimnul. A musíme mu ještě tady tuhle věc vypnout. Nevím proč. Možná to je jenom nějaký sprank, možná to není ani potřeba vypnout, ale uvidíme. Ale uvidíme prostě, co se pokusím dneska dát. Mimochodem, sousede, nechceš pro boha už konečně. Wow, what the fuck, ty jsi nějaký akční dneska, nevidíš, že jsi posiloval. A ten červený klíč mimochodem, který já jsem teďka tady někde ztratil, tak je od toho, abych já se dostal k té minihře, k téhle minihře mám pocit, k téhle jedna minihra tady je, ale nevím vůbec kde. A dá se tady normálně používat dešník, přes který my můžeme nějakým záhadným způsobem lítat, což je celkem drsný, to je další věc, kterou já jsem nevěděl. Ach jo, ten co se tady furt kempí, jak já, můžete mi vysvětlit, jak já teďka se sakra mám dostat dál? Můžete, proč seš na tým podělaným autě? A schválně, jak, jo, ano, slažeš z auta, jasný, no, a teď děláš jakože nic. OK, co teďka děláš? Co plánuješ teďka dělat? No, kámo, já jsem normálně na ulici. Připadá ti to normální, že mě takhle po mě vlítneš? Ty mě asi balíš, co? Mě to úplně jasné, že chceš bojí sladkou prdelku, ale nedostaneš jí. Co děláš zase? O můj bože, neříkej nic, že on se fakt zabugoval, bude tam celou dobu kempit. Já to můžu zkusit obejít. What the fuck, co dělá? O můj bože, ty jsi takový psycho už. Já budu muset se dostat zase mimochodem nahoru, já vím, že furt říkám mimochodem, já nechápu, proč to říkám, můžete, nepočítejte mi to, kolikrát to dneska řeknu, já už to řeknu ani jednou, okej, okay? Slibuju vám to. Budu muset teďka požívat nějaké jiné vyspávkové slovíčka, ale ještě předtím musím z... O, to je tak roztomilý, o můj bože, ty tam spí... O můj... Co? Podívej na tu hlavu! Já jsem věděl, že nejsiš normální. Já jsem věděl, že jsi posedlej satanem. Je to úplně jasný, když mi uslyší, tak nenápadně, tady je, tak projdeme, nebudeme nic dělat, nebudeme nic řešit, tady je ten výtah, přes který ho, ne, já, prosím, neříkej mi, že on si mě všiml, počkej, čas na parkour, wow, jo, parkour nevyšel, tak jo, pokus číslo 2, ok, opatrně, očividně teďka už asi neví, kde jsem, že jo, a jo, on tady má všude ty kamery podělaný, aha, ty tady máš všude totiž kamery, kvůli tomu, můžeš přestat vydávat ty zvuky. Ježiš, to je ale tak otravný ty kamery, on tady fakt úplně všude, v každé místnosti. Má jednu kameru, jsi fakt paranoidní člověk, říkal jsem ti to někdy. Můžeš přestat, píp, at, jo, já už vím kam musím. OK, tady tohle ne. Já tady musím otevřít tuhle bránu, jak se otevírá ta brána. Mimochodem, myslím, že ten soused už teďka spí. Se trošičku bojím teďka jít kamkoliv jinam, ale půjdeme teďka sem. Budeme dělat, že neví, že tady jsem. A půjdeme sem nahoru. Kam on otevírá nějaký dveře, já nevím vůbec jaký. OK, jsem nahoru a parkour. Ne, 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 takhle nefunguje parkour, kámo. Takhle nefunguje parkour. O, pojď, ježišmarja, to mě nedělej, já tohle fakt neumím. OK, ještě jeden pokus. Yes, konečně jsme nahoru. Teda, konečně jsme nahoře. Po tak dlouhé době, díky bohu, OK, potřebujeme doleva, protože obě brusky. A mimochodem, když se tentokrát nepropadneme přes ty koleje, to jsem se minule bál, protože proto jsem vůbec sem třeba i nešel, protože minule jsme se normálně propadli přes ty koleje, což tentokrát se nám neděje, to se normálně rýmuje, já vím, rap god. Tady se vypíná lednička, takže teďka tohle musíme vypnout, oh, hashtag pojistky prank down, já nevím, jestli tohle jsou pojistky, tohle vůbec tohle generátor down, takhle, to zní líp, wow. Já jsem se měl dostat tam nahoru. Já nevím teďka, jak se tam dostanu. Přemýšlím, že se tady nejsou třeba nějaký koleje. Já tady vím, že můžu nějak skočit, ale budu potřebovat dešník. Já budu potřebovat totiž nějaký dešník a musím. Tady něco musí být. Oh, wow, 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 wow. Ne, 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 hodně blízko, o můj bože, padáme dolů. A spadli jsme dolů. Ne, aspoň je to lepidlo zůstalo. To už nic. Já musím najít zpátky ten magnet, který jsem měl.
Protože já vím, že minule jsem ho využíval a vůbec nevím už na co. Hodně lidí mi psalo, že bych měl toho souseda zabugovat a to já dělat jako nechci. Rád bych tady tuhle hru vyhrál normálně tím legálním způsobem, když tak později ho můžeme aj zabugovat. Takže teď, co se stalo? Teďka už se odekonečně nám odemčila ta keycard, protože jsme vypli ten generátor nahoře. Ale další věc, kterou já potřebuju, je ten krumpáč. A ten krumpáč, který můžeme potom vypáčit ty dveře, nebo spíš ty barikády, které tam jsou, tak je tam nahoře u té elektřiny. A vy jste mě to říkali. Myslím si, že to konkrétně tady táhle místnost. A já jsem bohužel minule nepoužil tu podělanou ganu, abych si přitáhnul ten krumpáč. A já vůbec teďka nevím, kde ta gana je. Já ani nevím, kde to mám začít hledat. Já vím, že je to v nějaký místnosti. Je to buď tady dole někde, protože já vím, že jsem něco házel dolů. A měl bych se nejspíš podívat na minulý díl, že? Já už si to nepamatuju, to je hrozný. Ono to možná ještě bude tam nahoře, ale mám pocit, že úplně nahoře. Já jsem tady vysklil nějaký okno, to vím. Ach jo, tohle je tak strašně nepříjemná situace. Já fakt nevím ani kde mám začít hledat tu moji ganu. Ok, tady jsem vyhodil šidlu. Oh, wow. Wow! Slyšeli jste to? Můj bože, sousede, ty jsi takový, jsi trochu akční, kámo. Ty jsi trochu akčnější. Klídek. Ok, já se jdu podívat na můj minulý díl a jdu zjistit, kde jsem zdropnul tu ganu, protože já se to vůbec nepamatuju. Oh, sakra, dropl jsem tady tohle pět, jak jsem se chtěl dostat zpátky do hry. Vůbec nevím, kde to tam je. Nemohl jsem to najít ani v tom záznamu. Měl jsem tam celou dobu a najednou z ničeho nic tam byl střih. A vyhodilo se mě to z inventáře, nebo někde jsem to musel dropnout. To je celkem blbý, protože já vůbec nevím kde. Teda to nejhorší, že ani já sám se to nepamatuju. Ale vím, že to nejspíš bylo někde v těch horních patrách, takže půjdeme to tam zase celý prozkoumat. A uvidíme, uvidíme, uvidíme. Ok, tady to prodašujeme, budeme dělat, že nic. Budeme dělat, on chčije? On chčije! A můj bože, to je rozdobilý! On se teďka šel vyčůrat! O, oh, to je škoda, co? Sem nemůžeš, kámo, tohle je off limit. Oh, dešník, kámo, to potřebujeme. OK, jdeme se podívat. Tady tohle možná bude jedna z těch místností, mimochodem. Tady bude, možná to bude jedna z těch místností, kde já jsem mohl dropnout tu gunu. Buď tady. O, oh, ne, on teďka prohledává ty místnosti, abych měl hodně rychle vypadnout, že? OK, půjdeme zpátky za vláčkem. Ale to jenom to zmožní, že to bylo někde nahoře. On je dole, on je dobrý, dole. OK, ten soused je teďka dole, no stres. Mimochodem, jak se aktivuje tady tohle. Oh, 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 to je drsný. Podívejte na to. Ui, já letím. Ok, musíme najít tu gunu. Já jsem to možná dropl sem dolů. Ne, nedropl, ok, nebo jo? Já nevím, jak to můžu zkontrolovat, jestli jsem to dropl sem dolů. Podívejte na to, udělám jeden magický trik. Pop. O, oh, to ne. To není, neříkej, že to nebude stačit. Kamo. Oh, ne, pojď dešník. Oh, viděli jste to. To jsou takový parchanti. Oh, tam možná je ta gana? Ne, není. Já nevím teďka kde vůbec. No to je celkem blbý, protože já jsem to chtěl vysklít, abych se tam mohl dostat. Teďka se tam nemůžu ani dostat, takže budu muset nějaký jiný způsob očividně. Mimochodem, hádejte co máme. Yes, aspoň něco pozitivního v mém životě. Ale nemáme tu podělanou ganu, já potřebuji nějak ten krump. Jako teoreticky, já bych to ani nemusel využívat. Já potřebuju, lepidlo budeme taky potřebovat, mimochodem to sebereme sebou. Já totiž potřebuju, aby on nějakým způsobem nestihl zapnout ty pojistky, dokud já dojdu nahoru, protože ten krumpáč je napojený na tu elektriku tam. OK, tak jo, tady to určitě nebude, tam ani to nemusíme hledat. Kde jinde by to ještě mohlo být? Tady jako není tolik místností, kde by se to mohlo schovávat, ale já se strašně bojím, že to fakt zahodil někam, kde už to nenajdu. Jo, dejte mi ještě jeden moment, já se jdu podívat doslova na nahrávky a snad to tam najdu. OK, tak jo, už jsem. Oh, počkat, co? Ne, tohle se právě nestalo, tohle se právě na 100% nestalo, viděli jste, co se teďka stalo, mně se ta klíčenka propadla ve zem, ne. Já nevím, jestli si uvědomujete, jak je tohle jako špatný, já nevím, jestli to vůbec můžu, já nebudu začít celou tuhle hru od začátku, to se ze mě nedělejte teďka prdel. Počkat, prosím, ať se když spomnul aspoň. Oh, no, tak tohle je zlý. Tak to ale hodně zlý. Můžete mi sakra vysvětlit, proč je ta hra tak nebugovaná? Jak to mám sakra s toho vyndat? Ono to tady někde je v zemi! Ne! Mě se chce brečet. Já normálně chci teďka spáchat sebevraždu. Vy ani nevíte, jak moc dlouho jsem tady tohle vybojoval. Já budu muset začít tohle hru od začátku. Já to zkusím ještě tady proklikat chvilku, ale... Já mám takový špatný pocit, že takhle to nebude fungovat. Tak jo, klíčenku u sebe očividně nemám, tak můžu se ještě podívat rychle dovnitř a ještě jednou to zkontroluji, restartoval jsem hru. Jestli tam nebude, tak já nevím, ukončujeme tohle série, co teď se dělá do začátku. Já mám takový fakt špatný pocit, že budu muset. Vy ani nevíte, jak moc nechci, prosím, ať to tam je. Vy ani nevíte, jak jsem teďka rád. Ok, proč vůbec jdu tady, když můžu sem? Můžete mi to vysvětlit? Jo, aha, tady nic totiž není. Jasný, takže musíme teďka to rychle tady proskákat. Oh.
O, no tak, tak je seber! Seberně, je to jedno, je to úplně jedno. Je to úplně jedno, já, je, ne. Tady máš, já, pomsta moje. A, zasloužíš si to všechno. Vám, že pěkně vylezeš ven na ty pojistky. No jo, běž, šu. Ne, jsem ne. Co děláš, sakra? Běž za ty pojistky, sakra. No. Pěk úplně spěchá, ne? Oh shit. Ten je hodně rychlej. Tak jo, já budu muset být ještě rychlejší o to, protože teď je můj čas, abych dal můj parkour. Oh, díky bohu, dal jsem ho. Okej, okay. Už mimochodem vím, kam musím jít. Nebo respektive vím, kde jsem to vyhodil. Já jsem to ten magnet minule vyhodil tady, ale on tady není. Takže asi je nejspíš zpátky v té místnosti. Okej, okay, tak jo, už jsem se teďka podíval a ten magnet já jsem měl u sebe. Já jsem ten magnet měl u sebe, když jsem tuhle hru přestal hrát. Takže on by měl být na tom místě, kde se normálně spovnuje, ale on tam není. To znamená dvě možnosti, buď se zabugoval, anebo prostě zmizel. Já se ještě podívat na to místo s tím krumpáčem. Možná teoreticky to bude vypnutý, když jsem vypnul ten generátor. Ale samozřejmě nic neslibuju. On je tady zabugovaný? Ne, není. Oh yes! Já jsem ho normálně mu strhnul! Oh, tady máš, co teď uděláš? Nič. Nic neuděláš. Ok, tak jo, žádná panika. Jdeme teďka nahoru, akorát já nevím, jak se dostanu nahoru. Jo, tady má normálně. Moment. Akorát to musím vymyslet. Oh, parkour. Oh yes! Ok, wow! Tady je to nějak nasvětlený, já jsem se úplně lechnul teďka na jeden moment. Dobrá, takže i teoreticky by to mohlo být ještě vypnutý, to je další, co mě napadá. Takže ještě teďka půjdu nahoru. Počkej, kde to vůbec bylo? To možná tady nebylo. Jo, tady to je. Ne, ono to furt zaplý, vidíte, tak to blízká. Na, oh, tam, ještě podívám se do té místnosti, já tam zkusím teďka skočit. Možná to tam bude. Oh shit. Oh, dobrý. Zachrana, neumřel jsem. Tak jo, pojďme to vzít. Ukaž. Oh, yes! Je, co? Co tuhle dobu? Počkat, kdy to uskne? Pojď. Ne, neříkej mi, že, počkat, ale jak to má teda uskne? Kdy se to schladí? Co máš s tím udělat, aby se to schladilo? Můžete mi to vysvětlit? Cože? What the fuck? On teďka jako počkat, já si klidně počkám, jako já si z vás teď dělám stranu, já si tady klidně počkám celý den na celou noc, protože tady nemám vůbec nic jináčeho na výběr. Okej, okay, mám normálně s tím kopat, nebo já možná budu muset to vzít do toho, do tý magnet guny. Čili když se to vezme s tím magnet guny, nebo já nevím. Já teďka přemýšlím, jako to s tím mám dělat, když ten krumbáš takhle, já jsem nikdy neviděl tady tohle. Okej, okay, pojď, prostě to vezmeš. Ježíš, nebuď takový poser a vem to do ruky a drž hubu. Ok, možná bych měl počkat na další den. Ne, já se nechám teďka naschvál. Víte co, já se nechám teďka chytnout, ještě to musím teda zhodit dolů. Tak. Oh, je to tady někde dole? Ne, ono se to zase propadlo. Ne. To mi nedělejte. To se nemůže, to takhle nefunguje. Takhle nefunguje svět. Takhle nemá fungovat tenhle svět. Proč mi musí každá věc tady v těle že propadnout? Já ho chci zabít. Tady bude, víte co, já se budu vyspat, ok, nechám se chytnout dobrovolně sousedem a budeme dělat, že to tady prostě je. Budeme sem ráno, ok, všechno v klidu, všechno v chill, vezmeme takhle talířek, sousede, jsi tady někde, já se nechám dobrovolně teďka chytnout. Sousede, nutí se žrat čínu a dívat se na televizi, mimochodem už to můžeme odemknout, to je úplně první věc, co já udělám. Takže teďka ještě musíme najít ten krumpáč a už konečně bychom mohli tady tohle dohrát. Sousede, já ti no kapa budu vypnout pojistky, no, pojď, hurá. Dej mi krásný obejmutí. Tak je už je konečně den a já jdu hledat svůj krumpáč. On tady není. On se propadl terénem. On se propadl. Ne. Já jsem takovej vůl, proč jsem ho tam prostě nenechal. Můžete mi to říct? Sousede? Já tady mám svůj krumpáč. Dej mi ho. Ono se zapadá slunko, ok, tak je chytní, já chci, aby byl den. Ono to tady fakt není. Takže to se jako, ono se to jako no kapa, full time no prank, propadlo zemí. A já teďka musím zjistit, kde se to propadlo. Ok, tak jo, už to tady hledám celkem dlouho. Já se bohužel se to fakt propadlo, takže už to nenajdu, takže jdeme tady tohle celý dát do začátku. Kde on jde? Oh shit! Ty vole, já jsem se lekl. To jsem se ani nemusel lekat. Ježišmarja. Ok. Tyjo, ten šel hodně na ostro. Tyjo, konečně jsem se sem dostal, on se tam nějakým způsobem bugnul a kempil tam fakt non-stop. Když já jsem několik, neptejte se ani radši. Neptejte se, to všechno jsem musel bohužel udělat. Okej, okay, dá se tady tohle použít, proč teď tohle funguje?
OK, tak jo, otevřeme to, pozor. No, tak, už jsem skoro tam. O, oh, konečně. Tak, počkat, tak je tady tohle odhodíme, tady prosím tě, nepropadni se teďka na zem. Teďka je fakt nejhorší čas, aby se propadnul na zem. OK, lepidlo budu potřebovat, tady tohle. Tak, budeme potřebovat tenhle klíč vůbec něčemu? Ne, nepotřebuju, já potřebuji jenom tu gadu. Ten zbytek není potřeba. OK, dobrý. Dobrý, že teďka tady tohle vím. OK, vláči konečně prorazil barikádu, takže můžeme pokračovat v tom, co děláme. Musíme první úplně nahoru. Tam bude muset vypnout ten generátor jako minule samozřejmě. Teďka hlavně nesmím spadnout, když už jsem konečně tady. Tak. Poté, co je vypnutý generátor, tak musíme jít dolů a musíme najít tu střechu, do které já musím jít a musím to přitáhnout. Počkat, tak pozor. Něká to je, jo, tady. A teďka to nesmím podělat. O, dobrý, padáme dolů. OK. Tak, a teďka to musíme přitáhnout. No. Proč to nejde přitáhnout? Proč tohle nefunguje? Já to mačkám. Můžete mi to vysvětlit? Když tam má normálně pravý tlačítko fungovat. Ou. Oh. Pojď ke mně. Jo, už. Dobrý. Tak, a teďka půjdeme s tím opatrně dolů, tak, abych já nic nespackal. Normálně s tím půjdeme dolů, jo, tak, aby se to neprorvalo, aby se s tím nic nestalo. OK. Já nevím vůbec, kam teďka to mám dát, mimochodem. Ježiš, co to je, blíčko, takhle viděli jste to. OK, musíme teďka nějakým záhadným způsobem se dostat dolů. Nesmím ale umřít. Teďka by to byl fakt průser. Oh, shit. Dobrý, neumřel jsem. Fajn, všechno v pořádku. Tak, a co teďka musím s tím udělat? Můžu to položit sem na zem, bez toho, aby se to propadlo? Prosím. Co se stalo? Jo, je to tady. Super, je to tady, je to tady. Je to stále tady, nepropadlo se to. OK. Dobrá, co teď s tím? Co mám na to dát? Lepidlo? Pomůže to? No? Ne? Jak sakra, co mám s tím krumpáčem dělat? Můžete vysvětlit, proč ještě sakra furt nefunguje? Já už vím. Už jsem našel řešení. Už jsem zjistil, co musím udělat. Ale tohle bude možná trošku těžký, protože já budu muset dostat zpátky nahoru. OK, tak jo, teďka plán. Musíme mu vypnout pojistky. Vylákat ho ven z tohohle baráku. Jakým způsobem? O, opatrně, samozřejmě tady, on bude možná trošičku rozrušený z tohohle, to nevadí, tohle podle plánu. Tak a teďka musím se dostat nahoru a musím se dostat do té vany. A v té vaně pustím vodu a tam můžu skladit ten krumpáč. Doufám, že teďka jsme všichni se dostali, slyšeli plán, možná jste všichni ready, o. Oh shit, co? Jak to, že tak rychle? Jak to? Tohle je špatný. Prosím, nepodělej to, ty vole, ty jsi tak špatný. Dobrý, on je ještě horší. To je v pohodě. Oh! Mám to. O oh, ne, já potřebuji zlatý klíč do prčic. Dobrý, to je problém, no problemo. Zlatý klíč by měl by být někde tady, že? Jestli se nemýlím. Nebo já respektive ani ten zlatý klíč nepotřebuju. Oh, on nezapl pojistky. Ono to nefunguje, protože on nezapl ty podělaný pojistky. OK, tam je ten klíč. Klíčku. Pojď ke mně. OK. Klíček očividně nemá rád. Aspoň tenhle. Jo, tenhle se dá přitáhnout. Neříkejte mi, že tam ten klíč nepůjde přitáhnout. Nechceš zapnout ty pojistky? OK, tady kalík potřebuje jaký? Ten zlatý klíč, že? Ten modrý mě úplně na nic, ten je úplně na druhou věc. Já se tam jinak nedostanu. Tady tyhle dveře jsou zabarikádovaný. No tak, prosím. Klíčko můj, pojď ke mně. Do prčic, on nezapne ty pojistky, že? Oh, díky bohu, zapl pojistky. Kde je můj krumpáč? Kde je můj krumpáč? Jo, dobrá, tady je můj krumpáč, tak pojď se mnou. Půjdeš teďka do vaničky, dáme ti krásnou koupelku. Nemusíš se o nic obávat, bude tobě krásně postaráno. Tak jo. A jdeme studenou vodu. Jo. Ah, konečně. Tak pojď, šup. Funguje to? A jako je špatný pocit, že to nefunguje. What the fuck? No tak. Co sakra dělám špatně? Oh. Tahle hra je tak strašně zabugovaná. Já ji miluju, OK, je to nejlepší hra na světě, ale je zabugovaná, je fakt hodně zabugovaná. Víte, co na tým týmu vším nejhorší? Já nevím, jestli ten krumpáč tam zůstal, anebo ne. A já teďka nevím, kde mám ten krumpáč schladit, protože já jsem myslel, že tohle bylo fakt to jediný místo. OK, teďka jsem se díval na internet a já si to dělám správně, akorát jsem tam nebyl dost dlouho. A musíme tam bohužel čekat trochu díl, než se to reálně dostane do té fáze, že to schladilo. Já hlavně jediného, co se bojím, jestli ten krumpáč zase se někde nezabugoval. OK, tento rush je hodně ostře teďka. To znamená, že já nemám moc času. OK, jdeme rychle zpátky, jdeme rychle nahoru. Prosím tě, Baxi, nebuď špatný a dej parkour, yes! Dobrý, tak jsme tady, prosím, ať je tady ten krumpáč, prosím, ať je tady, prosím, ať je tady. Nahodil si pojistky, doufám. Já mám pocit, že jo, protože jsem to slyšel. To je krásný. Yes! Tak jo, chladíš se? Zní na plánu, prosím vás. Musím ten crowbar asi zhladit v ledničce. To jsem teďka pochopil. Takže budeme zase zpátky. Vylezeme teďka ven.
OK, snad neumřeme, super. Jsem velice rád, že jsme teďka neumřeli. A teďka nějakým záhadným způsobem se musíme dostat ven, toho spíš dovnitř. Oh shit, ahoj, jak se máš? Ah, nice, spodnul jsem se tady s krumpáčem, tak to je skvělé. OK, on je možná teďka venku, že? Tak půjdeme rychle dovnitř. Rychle sem zkusíme nahodit ten krumpáč. Dáme ho do ledničky. Počkej, já ti jenom moment, sousede, do prdele, můžeš mě aspoň nechat, abych ti mohl dát ten podělaný krumpáč do ledničky. Oh, počkej, ta lednička teďka už nebude fungovat, že? Ona vlastně nefunguje. Já jsem takovej vůl. OK, tak jo. Vím, co musíme teďka udělat. V klidu. No stress. Já akorát teďka budu muset vytáhnout keycard, odemknout ty podělané dveře. Potom až odemknu ty dveře, tak zapneme zase tu ledničku. A jakmile zapneme ledničku, schladíme crowbar a vyhrajeme tuhle krásnou hru. Tak jo, tohle jsem odemknul. Takže teďka další věc, co musíme udělat, je zapnout zpátky. Okay. Já potřebuji asi pauzu, protože já se jinak půjdu zabít. Poslyšte, OK, chvilku. Tohle je naprosto frustrující hra. Já jsem v životě nehrál, oficiálně v mým životě, víc frustrující hru než tady tohle. Kde je ten podělanej soused? Prostě chytni mě. Jdem zkontrolovat, jestli to tam není, tak já jdu spáchat celé vraždu. OK. Počkat, to je v pohodě. To je v pohodě, dáme teďka Alt F4, OK, a ono se to tam určitě načte, ono to bude naprosto v pořádku. Ono tam fakt není ta keycard, ono se ani neuložilo to otevření, ono se neuložilo nic. Oh, já tak strašně dostal se tady dole hru, ten keycard se tam neuložilo se vůbec nic, já nevím, co mám teďka dělat, nebudu se to celý založit zase od začátku tu hru a hrát to od začátku, jo, jinak to prostě nejde. Nic jačeho nejde. Nicht. OK, každopádně tohle bude ode mě oficiálně, že si budete chtít vidět to dokončení. Já vám slibuju, že to příště dám, ale já nevím, já se chci zabít. Tohle teďka vám říkám na rovinu. Vy ani nevíte, jak dlouho tady tohle hru. Já se chci zabít teďka na rovinu. Já potřebuju klid a lajky. OK, každopádně ještě jednou díky, že jste vydrželi do úplného konce. Já se tady od téhle hry dám pauzu a příště zkusím tady tuhle hru dohrát. Takže zatím čus!